Hezký den, dneska vám budu vykládat o 5 nejčastějších chybách začátečníků, kteří chcou začít s pohledancem. První taková chyba je bát se. Bát se všeobecně vůbec dojít na hodinu, anebo vůbec přemýšlet nad tím, jestli je pro mě pohledance dobrý. A bát se toho, že jsem moc stará, nebo že jsem moc tlustá, nebo že jsem, já nevím co. Je potřeba vždycky tu věc vyzkoušet a teprve potom si říct, jestli to pro mě je, anebo není. Třeba vás překvapí, jaký dispozice k tomu máte, nebo jak vás to baví, nebo jak vás to naplňuje. Ale je to tak, jak se vším. Dokud to nevyzkouším, tak nikdy nevím. Druhá věc je říct si, že to bude moc těžké, anebo naopak moc lehké. Jsou takové dvě skupiny lidí. Moc těžké, bát se vlastně něčeho, co ještě ani nevíte, jaké je, je těžké. A výzva, to je to, co by vás mělo motivovat, to, že máte na čem pracovat a že můžete pracovat dlouhodobě, takže těžké a náročné to bude. Tak jako v podstatě všechno, do čeho jdete poprvé a nevíte o tom nic. Ale důležité je si stanovit reálné cíle, tak jak už jsem vykládala v minulých videích, a být trpělivý a makat na sobě a fakt to jakoby brát vážně nebo jít do toho prostě naplno. Takže bude to náročné, ale náročné i podle vás, tak jak vy k tomu budete přistupovat. No a moc lehké, je pak skupina lidí, kteří to berou tak, že něco vidí na videu nebo na fotce a chtějí to umět taky. A moc jakoby nedokáží rozlišit, jestli je to těžké nebo lehké. Většinou si myslím, že je to asi u lidí, co se nikdy pořádně nehýbali nebo nezažili nějakou velkou fyzickou námahu, tak ten odhad je tam vždycky hrozně těžký. Takže tady asi o tom nemusím nějak moc vykládat, protože většinou si člověk tu danou věc vyzkouší a hnedka spadne z rušky dolů, že jaj, to není vůbec tak jednoduché. A znovu se vracíme k tomu, že musí pracovat, dát si ty reální cíle a tak, co jsem vykládala teď před chviličkou. Třetí bod je myslet si, že když budu chodit jednou týdně, takže to bohatě stačí. Jsou lekce, které jsou jednodušší samozřejmě, nebudu úplně vykládat o konkrétních, které jsem třeba nezažila, protože si to nedovolím, ale dejme tomu nějaká yoga basic. Může jít na to skoro každý člověk. Jsou i hodiny, které na sebe nenavazují a můžete přijít na jakoukoliv otevřenou hodinu. Pole dance. Jestliže už chcete jakoby se mu věnovat a nebrat ho jenom pro zábavu, tak je potřeba na něj chodit pravidelněji. No a potom zjistíte, že je k tomu mít další doplňkové věci, jako je posilování, jako je protahování, jako je potom i dobrá strava, dobrá regenerace, protože přece je to silový trénink, tlak a vůbec jako kdyby srdeční tep nám lítá nahoru dolů, zapojuje se tam hrozně moc svalů naraz a není to vůbec jednoduchý, takže pokud víte, že vaše tělo je slaboučký, koordinačně na tom i hůř a neflexibilní, tak je potřeba zapracovat i na této stránce a ono to potom půjde mnohem líp, takže jednou týdně jenom pole dance, pokud od toho něco očekáváte, tak určitě neplatí až tak dobře. Čtvrtá věc. Být tvrdohlavý a pomáhat si nebo trénovat si jenom sám. Pokud si nechcete ublížit, tak určitě je dobrý vyhledat odborníka, trenéra, který už se tomu věnuje a poradit se s ním. Ať už na lekcích, anebo na individuálních tréninkách. Přece jen je to člověk, který
tomu rozumí, věnuje se tomu a poradí vám a tím pádem vy tu věc zvládnete mnohem bezpečněji, zvládnete ji dřív a hlavně dobře. Určitě si ruku taky doma nezašíváte sami, ale jdete k doktorovi, který tomu rozumí. Je to sice takový maličko nepoměr, ale myslím si, že se to na tom příkladu dá dobře pochopit. Můžete být určitě i samooci, ale každý člověk to má jiný dispozice. Jestliže jsem tanečník nebo sportovec vrcholovej a vrhnu se na toto, tak už si s tím tělem pomůžu a poradím daleko víc. Ale jestliže jsem nesportovec, občas si jdu zaběhat, tak je hrozně těžký si tady v tomto poradit. Takže určitě vyhledejte trenéra, který vám pomůže aspoň do začátku a potom už se určitě budete rozvíjet sami, protože to půjde se zkušenostma. Další pátý bod je radit si s ostatními klientkami nebo lidmi, co jsou na vašem levelu, místo toho s trenérem. Nejenom, že to tomu trenérovi vadí, což je naprosto logický, když je tam od toho, aby vám pomohl a poradil a vy se zeptáte někoho, kdo to umí stejně tak nebo spíš neumí jako vy. Na jednu stranu to dokážu pochopit, že se tam stmeluje nějaká skupinka lidí, kamarádí se a mají ten společný zájem a mají se o čem bavit, to je super. Ale když jde o radu, co se týče toho tréninku nebo prvku nebo tak, tak od toho je tam ten člověk. Přece jen vy si ho za to platíte, on je tam tu hodinu a půl nebo jak dlouho pro vás a cokoliv máte k tréninku, tak se máte ptát jeho. I kdyby na hodině byl jakýkoliv jiný trenér, který dělá třeba jiný sport a rozumí tomu tělu, je slušnost se ptát vždycky toho trenéra, který vás vede. Je to všeobecně prostě neslušný, už od školy víme, že bavit se mezi sebou, radit si mezi sebou se prostě nedělá a funguje to takhle i tady. Takže nehledě na to, že kolikrát vám i ta kamarádka poradí blbě, protože si něco myslí a myslí si to špatně. Takže přihlásit se, zeptat se, vždycky toho člověka, co vás vede, potěší víc, než když se bavíte mezi sebou. To bylo v rychlosti 5 takových základních bodů, které mě napadlo opět. A v dalším videu si probereme zase určitě nějaký další nápady nebo nějaký tipy, které mě napadnou. Tak se těším v dalším videu a vy, co chcete začít, tak určitě to zkuste. A kdybyste chtěli třeba v Brně navštívit studio, tak studio 1-to-1 jste vítáni. Tak se na vás těším.